Zvuk u toho máme? Zvuk u toho máme. Hmm. Já ti teda stopnu ti jednu minutu. Ta startuje právě teď. Jo. Já nejsem moc dobrý na malování, ale protože dneska jsem v takový jako divným rozpoložení, protože řeším nějaký problémy rodinný, tak zdravotní, tak se pokusím namalovat něco, co by mohlo být vnímaný jako taková terapie. Máš ještě půl minuty a zatím nám tam teda vzniká ostrov, palma a rodinka. Moře, slunce. A máš ještě 20 sekund. A... tam budou ty srdíčka, myslím, tam budou ty mraky, jak na ně koukají ty indiáni a nakonec je, něco uvidí. Ale to je přísloví, který se mi strašně líbí. To jako mi říká jeden můj kamarád, si přivez do Česka indiána, to by byl mohavk nebo něco takový. Asi šama nebo něco takového. A ten nám to vyprávěl, že tohle to oni říkají. Ono to má v podstatě nahrazovat to, že když něčem něco chceš vidět, tak to tam nakonec uvidíš. Můžu tě poprosit, jestli by ses tam ještě podepsal někam. Je to teda na úrovni dětské kresby. Já bych to měl zhruba podobně, kdybych něco kreslil za minutu. No, takže. Ale asi tak to vyjadřuje jako mít dnešní rozpoložení. Ty základní reálie se opakují. Ani nejsme jako společnost. Což je zajímavé, že ani jako společnost, vzhledem k tomu, jak využíváme ty technologie, jaký máme přístup k informacím, co všechno víme o světě, co nevěděli ty předci, tak stejně děláme podobné chyby.